Ejhoj, i koňáci, i koňáčky. Dneska bych vás chtěl přivítat u dalšího pokračování hororové série Samara v Minecraftu. OK, já vím, že teďka milujete nejvíc ice cream, ale byl by se moc rád, kdybyste i tuhle sérii po téhle delší době podpořili lajkem. Fakt prosím, budu moc rád, když tady projevíte tu podporu a když tady dáte aspoň takových 5000 lajků, já vím, je to velká hranice, ale když to zvládnete, tak vám zaručuju, že další víkend vydám ice creama. To zní docela fér, ne? Tak pojďte to zkusit, věřím vám. Samozřejmě jako vždycky, pokud chceš další díl, tak to napiš dolů do komentářů, abych věděl, že o tuhle série je stále zájem. A pokud si neviděl předchozí 4 díly, tak je máš právě teďka vpravo nahoře v kartě, takže klikej, doporučuje je dokoukat, aby se na díl mohl pochopit. A taky jako vždycky budu moc rád za sdílení a samozřejmě i odběr, aby se přidal do naší pořádné Icon Family a rovnou si i zapni klidně ten zvoneček. A ještě bych chtěl takhle narychlo zmínit, že v tomhle díle nemáme naše novinářské skiny. To protože Kuky jakýmsi způsobem přišel o složku, takže se nedivte, ale teďka skiny budeme muset všechny dělat odznova, takže tady máme normálně prostě naše klasické skiny, tak abyste nepsali do komentářů, že to máme blbě. Tak snad vám to nebudeme moc vadit. Každopádně, užij si video. Kamo! Co to? Viděl jsi to taky! Počkej! To si dělá... Ne! Co sakra? Co tady je to celý rozházený? Počkej! WTF? Prázdná čestka? WTF, proč tady? Co to tady je? Počkej, to. Máš, kamo, ty máš pešeno vybraný, všechny! Tady. To je divný tady tohle, tady kámo. Taky, fuj, netapiru, ježiš. A tady je to celý zadělaný, dívej. To je a ložice tady otevřená, kámo, jak se tam máme dostat, sakra? Tak počkej, já to zkusím udělat. Jo, dobře. A jakže je to tady všechno vybraný, kámo? Co sakra, no všechno máš všechny příbory, všechny hrníčky, všechno. To si děláš sám. Kámo, a ložnice je taky. Počkej, myslíš si, že za to může ta ženská, nebo tady to někdo vykrad zase? To, proč by ti ženská nějaká vykradala v hadrech? Jako potřebovalo by asi nějaký nový hadry, ale to je přece blbost. Ne, já si myslím spíš tak, jestli si myslíš, že to je jenom nějaká souvislost za to může zloděj. Nebo a jestli za to může ta ženská. No, a tady se krade, to víš, že no, ale proč by ti ženská jako vykrádala barák? Ne, nevím. Počkej, tady máš... Žena má posedlá, no, dvůr na zemi. Počkej, na těho zpátky semka. Kamo, ne, víš co? Kamo, oni ti hackali účet. Děláš si proboral naše data v práci. A tam jsou smazaný přímo ty věci ohledně tý ženský. Zbal ten notebook, jdeme pryč. Jdeme k tobě. Pojď. Musíme se kouknout, jestli... Asi nesam, Miky, to nemá cenu. Hádám, doufám, že tvůj byt je v pohodě, kámo. Kámo, šel na okrsek. Tak jo, rychle, klíče máš ty, ne? Jo, tak pojď. Jdeme k tobě, kámo, tak tohle je síla. Pojď, na sedaj, jdem. Trepo se, pojď. Zima. Co? Kámo, neříkej mi, že i tady v bytě. Počkej, já se jenom kouknu. Ne. Tady je ten sklep, ne? Já tam jsem před dveřma. Tam. To je jedno. Kde seš? Potom udělej. Počkej, co před dveřma? To si děláš srandu, kámo. Ne. Kde mám kliče, tady. Jsem tam fakt jít, kámo, nepřijdeme nějakým nocleku nebo někde. V hotelu nebo takhle. Dělej, pojď, zavři. Dobrý. Tak počkej, mám spad na gauči, nebo jak to uděláme, co chceš teďka dělat jako? Musím, hele, už jsem napsal SMS do práce, takže můžeš nějak ty soubory recovernout z toho notebooku, nebo ne? Hele, jako, nevím, v lopale se přijmu jako dostali. Tak asi máme plán na vás. To je přímo jako na Google disku, že jako na pracovní, no, já nevím, jestli to dokážu přímo jako, to by musel kontaktovat Google Support. Tak ale to se někdo musel prostě do firemního nabourat, teď my jsme to měli prostě na novinářském, že jo? Já se dám sem, počkej, tak. My jsme to měli na novinářském. No, tak, jaký máš heslo? No tak hádej, jaký, 1, 2, 3, 4, ne? Já jsi fakt hacker. Počkej, když půjdu semka na Google disk. Ne, kámo, to nemám šanci. Ale tak to se někdo musel dostat na firemní. Nevymazali, doufám, celou naši jako všechny věci z novinář. Ne, to ne, oni šli jenom... Prostě jenom po tomhle případu. Sprte Samáře v prvších důkazech. A oni zalovaný, to není zalovaný, má být až dneska o půlnoci. Sedm dní, kámo, 7 dní. Jaký den? Kolik? Pátek. Pátek, jo, tak. Pátek. Co si děláš? Nemáme moc času, objevuje se třeba ty věci. Jak to myslíš, že nemáme moc času? Počkej, co si myslíš, že se stane? Volete kazety, to je 7 dní? Co asi čekáš, že bude ten CBD, co se tam už bavili? No, bože, tak
Bože, ale já udělám nějaký to zatím, nebo prostě tak jako svaču akorát a asi si půjdu lehnout, abych se stejně to pozdě, zavěřím, je. Už je pozdě večer stejně. No. Už, jak říkám, je teďka už ten pátek, takže... Na mobilu nic. Dvě hodiny ani ráno. Na telefonu taky ne. Takže já se asi vyspím tam u tebe na gauči, že? A ráno rychle do jo, práce. A musíme se na Ataka, doufám, že bude v kanclu, kámo. No, doufám. Aha. Já jsem mu volal, ale byl nedostupný, tak dělej. Jasný. Kámo, kámo! Co? Oh, what the fuck? Co to? Co si děláš? Dobře, tak vlastně jsem vám teďka. Kámo, volám šéfovi. Kámo, já to nezvládám, kámo. Pojď vidlo mě, počkej, vytáčím ho. Kámo, ne, ikone, pojď vidlo, ikone, halo, hej. Kone, halo, hej, prober se, ježiš, bože, seš akén vytvučený, bože, jako při vysvětlu, dělej. Pojď pryč, vlastně, mě se motá hlava, Tak běž, oh, fuj. Co si děláš, počkej, volám. Já jsem mám omdlel, kámo, já skoro čím očima. Hele, tak spí na post. Klidně na zemi, kámo, ale tam tu místnost hlavně zamkni. No, a to musí řešit policie tady tohle do prčic, to není možný. A se mi? Vidíme to, a vidíme to oba, že? Viděl jsi to taky všechno? Ne, asi jsem tam viděl, vole, omalovánky, vole, mojí dcerky. Kámo, to není dobrý. Máme jenom dva dny na to nějak vyřešit. Tak. Hele, jako taky mi to nebere, sakra, tak oni nějak máš. Díví se, jsou dvě ráno, dobrý, kašlem na to, jdem spát. Ráno v práci, to všechno vyřešíme. Tak si uvěděj pohodlý, já se obětuju a to. Fakt? Tak děkuji. Jo, já tady budu hledat, kdyby náhodou. Okej, díky. Tak snad hezký sny. Jak jo, sakra. Divím se, že jsem potom všem neměl noční můru. Kuky? Kuky, vstávej, halo! V klidu. Dobrý. Ty jak jsi mohl takhle usnout, ty jsi blázen. Já jsem se snažil dovolat jako na stanici, takhle asi. Nezvedali? Dokdy jsi prostě tě volal? Nevím. Pojď, zvedni se, pojď. No počkej. Ty kraso, jak ses nemohl dovolat? Počkej. Nevím, prostě jakoby to furt mě dorušilo, někdo držel takový ten čudlík, já se nemůžu moc nevnímal, prostě se to nevolalo, nezvonilo, tak jsem... Nevíš, kolik jsi jak usnul? A spal jsi málo, co Vůbec nevím. No každopádně je 7 hodin ráno, takže asi čas vzít nějaký kafe ze Starbucksu a jít do práce. Já jsem trošku mil... obličej, nějaký ručník. Bože, se to nějak odstřepu. No tak do trička, do košelky. Jdeme rovnou? Klíče běž, fuj, pak tam je krev, tak jsem vlastně lékný. Já vím. A, kámo, to fuj. Furt nezmizelo, to fakt je real, prostě to není iluze. Tohle a že tady nebyla ještě jako uklizečka nebo něco. Kámo, tohle už není ale sranda, chápeš, že ty věci, všechny, co jsme viděli jenom jako vidiny nebo jako videa, už se stávají hmotný, to se prostě všechno stupňuje. Tím, jak už je víc zmizelo. Já ti to říkám, že prostě zase mi nejde pro nás konec. Musím se to vyřešit, to není tak takhle policajt, mám kontakty všude. Dělej, pojď, už mám malo. Pěšky bysme možná mohli, ne? Teď to je kousek. Necháme no, to je pravda. Tady. Jsem nemohl malo benzínu, takže tam to je ideální. Jenom přes ulici. Jo, to je pravda. Tak pojď, jdeme rychle. Hele, tady je aj kousek osy Billy Doom, ne? Tam byla dřív ta bankovní loupež, já jsme tam měli ještě to, ale pak to převzalo FBI. Jo, no. Ti jsou teďka v nějakém vězení velkým, myslím, ne? Myslím. Jo no, strašně dlouho jsem o tom ale neslyšel, protože tam teďka dělali nějaký jako úpravy, než to spustí, takže celkem okay. Jako, oh, taky auto dokonce jich. Tak jdem. Kámo, já už zdechnu z té hudby. Jak ti to může bavit, prosím tě? Vysvětliš mi. Že na to zvykneš, jo, po chvilce, ty děláš jako kratší dobu než já, takže si nedím, že se na to ještě jo nezvyká. No je pravda, že to aspoň trošku odlehčení tady při tomhle případu, po všech těch věcech. A změní tady trošku ten design, okej. Okay. Jo, to je pravda, vše mi to tady chce jako trošku pozměnit, já zrekonstruovaný. Je, okej. Jo, to je super být papír v práci, bezpečí. Vůně papíru. Počkej, ale dobrý, nenahalazoval se tady tolik věcí zas navíc. Tak, dobrý. Jo, díklad. Máš tady furt ty papíry už vyřeš, prosím tě. Počkej. Že na nás dostačí. Hej, já začnu stávat ty maily zpátky, jo? Jakože to, co jsi mi přeposlal ty informace. Že jo, historii naštěstí nevymazal, jenom z disku. Takže to tady hodím na netu stahovat a... Jo, kamo. Kuky, a tak.
A tak. A jo, a tak. Tak jdeme k němu do kanclu? Jo, pojď. Tak jo, opatro víš, že? Jo, pojď. Okej, okay, tak jo, rychle, pojď. Ale víš, vy nás čeká. Co? Takže jo, Johnová a taková. Ty, ale dlouho jsme o něm neslyšeli, já vrátil se vůbec nebo co? S tím Johnem, no, ale... No ale teď od té doby, co jsme měli tamto, tak se nám neozval, víš co myslím? No tak co víš, ale... Tak jsem tam spadl ty studny. Jsme taky moc dlouho nepokecali, tak běží. Já doufám, že fakt z toho lesa zmizel, že prostě zdrhnul. A jako mě neodepisoval, no, tu zprávu. No já, kámo, doufám, že se fakt v tom lese nestratil. Tak zkusíme za Johnem, jestli... Ataku! Ale i když počkej, dneska je pátek, tak to nemá vás. Počkej. Asi... To chceš jako vyrazit? Jo, tak... Chápeš, že... Co, když... Ale budeš to platit za svýho. Ale co když je fakt v nebezpečí, co když třeba zůstal v tom lese? No tak to běž, ale platit za svýho. OK, tak jo. Kamo! Jo! Co? Proč je to pátek rozlazený? Uj. Zavři to. To. Tolik papír. A krev. Co si děláš? Ne, kamo. Ne. Ale kde mohlo být? Čeho nemohli tady, to by tady byly znaky. Co to? Krev u dve. Kuky. Co to? Co to sakra? Počkej, já mám tady dopatou. Kamo, tak co to je? Za ním, já mám taky sebou. Co to? Ty tady proč má být to? Okno ven na ulici. Proč to má? Hej, počkej, teď mi to dochází. Kamo. Fuj, proč tady? Tohle je další prokletý místo. Víš, jak... Jaký pravdy místo, proč mi ataku? What the fuck? Poslouchej mě. Když na tu kazetu jsme se koukali na tvý televizi a byly tam přesně takovýhle bloky a tohle prostě v té místnosti. No ale co si máš proč a ta, že jsme se protože tam šel Sakr s náma a zmizel. Je nezvěstný, chápeš to asi podle mě, nebo něco. Prostě se ztratil. Myslíš si, že tohle je cesta, kterou ho najdem? Tajný signál, kámo. Tohle mě zatím spíš zní jako past, popravdě. Tak já zkusím mít tak, že ne. On se sedá tam, tak já bude přes... John tady není, kámo. Je pátek. Já vím, že tady není. Je to past, kámo. To nejde otevřít? Já si se nám dopočít. Počkej, ale okno možná. Ale to zase, když spadnu dolů, tak se zlomím. Sakra. Když jsme tady, tak to pojď dodělat, pojď. Ano, e-mail se přes počítač. Drž se. Bože. Tak taky rožnu. Kámo, ne. Co to sakra? Ta krev, ta tělo v pozadí. Kámo, tam je bez hlavy, Že to je atak. Ne, to je blbost. Ten by se tak rychle nerozložil, aspoň doufám. No, to je pravda. Ty zvuky, kámo. Je to bez pravý. Díra. Kámo, to nesmrdí jako mrtvola pravá. Ani ta krev jako nesmrdí jako... To je jak kdyby bylo něco zadělanýho, kámo. A co tohle je? Ty to vůbec nemá s naším kancelářem společného. Stava. A tady je to nějak zasypaný, kámo. Jo, nějaký jo. Tady je to nějak zasypaný. Lampiony. Myslím si, že bychom... Jako v každé sérii jsme to pokaždé oddělali a něco zatím bylo, ale... No, ale no. Nemáme lopatu, že? Nemáme jak teďka? No, my nemáme nic, co se sem dostat. Co když máme něco tady v této části? To je nějaká bruska. Bruska, tím by se dalo něco nabrousit. A možná tím to nějak odkopat nebo něco. Ale tu má jinak cesta asi nevede. Přemýšlím. A na spátek se prostě už nedostaneme, chápeš? Co je tady? Ještě tady čtělat. 2 plus 2 ryba. Zdá je to zatím. Co? Tu plastu is for one minute. Oh, jasně no. To známe, tady tu hlášku to moc dobře. Čkej, kdybys přemýšlel jako horolec, jako nějaký, že jo, jak se jmenuje. A rukama to neuděláme? Miner prostě. Já to můžu zkusit. Vlastně jsi takhle špinit ruce kvůli, že to může být kamu z bloku prostě. No já vím, ale tak... Co tě napadá jinýho? Nebo vzít tady tohle a tím to zrýt nebo něco? Nebo tam ty prkna a něco udělat? Z těch prken možná, ale furt nemám jakože... Nemám jak ty... No tak asi to zkusíme rukama, no. No tak jo. Proto tak si svítíš pomáleš, mi? Ale svítíš mi? Jo. Svítí. Okej. Okay. Tak snad to nebude tolik bloku. O, flint, okej. Okay. Jo, dobrý. Honě velký, že jsi fakt ještě na sama o sobě. Počkej. Pozor. Počkej, za mnou co je? Jo, je tam něco. Co děláš srandu? Kámo, čtyři dny na skleme prostě. What the fuck, kámo? To vypadá dost nebezpečně. Okay. Halo? To je dost... Kámo! Sakra. Kuky? Ne, to se nestalo. Mě vylekla, já jsem spadl dolů. Ten průd mě zatáhl do prčic. Jak se dostat pryč? Tady jsou další těla.
To není dobrý, kámo. Kam ven, kudma. Jsou nějaký boxy. Sakra. Tady ne. Nějaký vozík. Ježíš, kuky! Haló? Nemůžu být tak hluboko. Jo, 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 cesta nahoru, cesta nahoru. Kuky! Kuky! Sakra. Kuky! Kuky, kámo? Jako, ale nejsiš, nejsiš. Bože, kde jsi byl? Do toho lokru, do toho, tam, tam, dozadu. Jo, jo, tady, tady, tady něco je. Pojď, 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 jo. To snad zase nedělá. Ticho, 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 ticho. Kámo, kámo. Dobrý, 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 dobrý. Viděl. Jo, taky jsi to viděl, kámo. Myslíš si, že je to teďka bezpečný jít ven? Kdo to? Ne, ještě pokud tady počkej. Okej. Kámo, ona zmizela přímo před naším zrakem, sakra. Takže nejsem jediný, který to viděl. Jo, viděl jsem to taky. Okej, vypadá to, či si jdeme? Dobře, tak to asi riskne, no. Tak jo, pojď, rychle. Okej. Vypadá, že čas je vzduch, ale. Kámo, tady je studna. Koukej. Ty jsi máš teďka asi slepej, no asi? Tak neměl jsem čas, když jsme běželi do toho lokru. Ok, tam, ne, já už se nebudu koukat. To je to zloko, mám tam hodit točku. Ne, nedělej to, zbytečně o ní přijdeš. Já už vím, tady ty studny fungujou, spadl jsem do ní už. Tady je to zasypaný, rukama už se mě to dělat nechce, takže na to kašlem. Tak tady asi fakt nic nakonec nebude, jdem na spátek. Jde si nechtěl ten, kam, ale počkej, jsou tady jako nějaký rengeny. Co to je, creeper, co? Ne, prosím, ataku, jsi v pohodě, ataku, kluci, povážu tě, kluci, díky moc, dobrý, ty vole, kluci, děláš? Co se ti stalo, oh my god, vy jsi mi našli, my jsme tě teďka hledali tady tak dva díly prostě, já se tak roši, děkuju moc, díkuju za ty vole, ty vypadáš hrozně, co se ti stalo, kámo, čau, pojď, já tak vás vidím, co ti udělal, co ti udělal, unesl, bylo to fakt hrozný, přivázel mě nic, dělal nějaký věci, a já vůbec nevím, možný. Byl okay, to fakt, to je jedno, to je fakt jedno, to bylo příšerný, já si z toho budu mít fakt noční můry do konce života. V klidu. Máme se sklidnit, tak já tě potřebujem klidný, jo, potřebujem nějakou čistou myšlenku. Jdeme pryč, tady je to celý zakletý, kámo, pojď, odvedeme tě. Jdeme až, konečně. Pryč zpátky do kanceláře. Ty vole, jsem tak rád. Jdeme odsud, kámo. Hlavně, že jsme všichni spolu. Už se nesmíme rozdělit, borci, ok? Nikdy. Nikdy, Joši. Jasný. Tak jo, jdeme. Ve všem spolu.